do prdele ten granát. Ty vole, bylo to docela, ale jak v pohodě. Kde je vůbec táta, ty vole? Je, čau, Jakobe. No zdar, Konstantine. Co ty tady? Ale nechci... tak probudil jsem se po tom výbuchu, víš co. A nechci mít problémy. Jaký ne. Jenom tak, co ta tvoje společnost? No, teďka jde docela do sraček za to, co jsi s ním udělal, víš? Ale jako sorry, ale... Prodělal jsem. Ale tu službu, jak jsi posral, to ti nezapomenu. Ne. Chápu. Já vím, no. Jinak, co budem teďkon dělat? Řeknu to nějak takhle. Budeš mrtvej. Neskoušej nic. Nebo to schytáš jak tady tíhle dva. Jasný, hele. Ještě jenom dej mi dvě poslední slova, jo? Koukni se za sebe. A kurva! Do píči. A do píči. A nazdar, Konstantine. Konečně se zprobral. Hele, kdyby se ptal, tak jsme v mém soukromí tryskáči, jo, koupil jsem si to za své peníze. Hele, teď tohle je soukromý tryskáč? Super, no. Doprdele, neměl jsem tolik peněz na to. Hele, to je jedno. Teď čeká takový menší vyslýchání, jo? Otázky říkám já, ty jen odpovídáš. Dobře. Hele. Tak co jste dělali v tom mém sídle, prostě, chápeš? No hele, to ti bohužel říct nemůžu. Fakt mi to nechceš říct. Však ty to přece víš. No dobře, ne, dobře, nevím. Dobře. Šli jsme pro Maxe, to je všechno. Opravdu všechno? Ještě něco mi říct nechceš? No dobře, ta tvoje šachta. Jo, šachta. A jak jste se o té šachtě dověděli? Od Trevora. Já to věděl. Ten u mě pracoval, že jo? Jo, pracoval. Měl jsem ho zabít. Neměl jsem mu věřit. No, to je jedno. Hele, už jsi někdy zkoušel seskok s parákem? Ne. Chtěl byste někdy zkusit? No, možná. No, tak teď máš možnost, dokonce i bez paráku, a zadarmo. Vem ho. To by snad přejeblo, ne? Ne. Užij si to, měj se. Kurva ten padák, dobré, ty vole. Tak, dobré, zavolám Konstantina, my mám ještě furt jeho číslo. Konstantine? Ano? Zdravím tě, děkuji za tvůj padák. Já jsem si říkal, že jsi to ještě přežil. Hele, nevadí, za chvíli tam budeš mít toho dečata. No dobře, nazdar. Kurva, za hluku na mě přiletí dečoli, to v prdeli prostě, končím. Co? Díkobe. Maxi? Ano, jsem to já, neptej se, jak jsem se tady dostal. Máš tady výbavu. Díky. Za kutek přiletí dečot. Proč to děláš? Co chceš dělat? Se obětovat na tebe. Dobře, díky, Maxi. Dobře. Hele, tak běž za ten strom, já ho nalakám k tobě a... Dobře. Díky za všechno. Jo. Tak jo, hele, zahluk asi bude tady, tak se připrav. Ne. O, ty vole, jo, je tady! Tak jo, hele, na tři po něj vyběhneš, OK? Jedna, dva, tři, teď! Skapneš! Můžu věřit, že to fakt udělal. Dečo... Maxi! Ne, nech mě tady. Ne, musím tě vzít sebou. Nesmíš, běž, utíkej. No dobře. OK, moje železná ruka. Připravit. Dobré. No, to je přeplavu, nebo přeskočím, dobré. Tak. A počkej, kde je vůbec táta? A tak jo, táta. Halo, táto. Jo, jsem pro těch sutinách. Co děláš, prdel? OK, jdu pro tebe, počkej. Dobře. Pořadnice, kde to je? Tato! Pojď rychle! Díky. Kurňa, co to bylo za granát? Tak ještě to máš z té společnosti.
Pravda. Hele, víš co, toto lidi určitě pomůže, vem si můj... No, z toho moc nezbylo. Vem si moje AKčko a dej si, vem si to jako... Dobře. Tak. Díky. Jo, hele, počkat, já si ti pojdem do jackpacku ohni. Jsi rozbitý, protože celkem dost mě to zasypalo. Nejenže je rozbitý, ale došlo ti palivo. No, tak to už tady můžu hezky vyhodit. A... Koupím ještě tak někde novej. Super, já ho mám taky rozbitej. Sakra, tak ho tady vyhod nahromad. Aha, už ho vyhodil. Hele, něco ti řeknu. Pamatuješ no. Na Maxe? Jo. Tak zkus hádat. Ne. Jo. Je mrtvý. Ano, obětoval se pro mě. Do prdele. Pojď, rychle jdeme, to rozchodíš. Počkej, zkusím si vám trošku popoběhnout, tak na tom budu. Jo. Na to ser. Bude, počkat. Ty máš zlomenou nohu. Na to, že jí mám zlomenou, se mi chodí líp celkem dobře na to, že je zlomená. Dobře, jdeme do auta, vezmu si lékarničku, ošetřím tě a ty s touhle prací končíš. Prozatím. Ale ne. Jdeme. Tato budu muset to od tebe si odpracovat, no. Tak jo, jdeme. Tak na chvíli. Já, co to bylo vůbec za letadlo? Slyšel jsem prostě letadlo. Hele, víš co? Neřeš to. Potom ti to řeknu někdy možná. Dobře. Pojď, teď už to dáme. Teďka si dáme na chvíli od Konstantina pokoj, teďka se na chvíli fakt někde musíme. Okej, okay, máme větší problém, ještě větší, tak počkat, já to rozbiju. Tak, položeno, dobrý, táto, pojď. Jo, už to celkem jde na to, že je zlomená. Jo. Dobře, do auta najdem. Proč se zpátky. Proč? Došel benzín. Ale no tak. Ty vole, co se nám ještě stane? Hele, víš co? Buď tady zůstaneme, vycvičíme se zase a ty si tady odpočineš, anebo půjdeme do města pěšky těch asi 15 kilometrů. Tak to asi zůstaneme tady, protože já budu rád, že vůbec dojdu bulkyláku s tou nohou. Jo, a potom ti něco musím říct o Konstantinovi, vůbec se ti to líbit nebude. Je tady. Byl tu. Takže už tuším, co se stalo. Víš s kým. Jo no, to je jedno, pojďme. Uvelebíme se v mém starém baráku. Dobře, ale chci ho vidět. Koho? Maxe. Maxe? Jo, dobře. No. Tak potom se na něho budeme podívat. Dobře. Stíháš to? Aha, tyjo, ty jsi tak daleko, no dobře. A to jsem teďka trošku zkusil popoběhnout. Ale víš co? I přesto, že máš železnou ruku, asi docela těžký, naskoč mi na záda, dělej. Tak jo. Ty vole, no dobře, já to zkusím uběhnout, když už tak. Kjo. Dobře. Dobře. Fuj, musím na hluku zastavit, klidu. Tak, dobré. Jako seš dobrý koníček. Díky, tady už tě vypustím a jdeme. Tady, pamatuješ si na zbrojírnu? Dáreku Deadshota, vzpomínám. Dá. A to jsem mi to nevěřil. Pokud nebudu mít klíče, což asi nebudu, tak to budu muset asi... Jo, ale moment. Nebyly ty okna zničený? Přece tady byla ta rodina. Co jsme tu byli. Asi no. A hrob tu furt je. No. Hele, monitor nám odešel, nebo spíš tu není. Ale postele jsou čistý. Tak to je pozitivní. No, protože tu byly z té rodiny dva, tak se pečovali o celou vesnici. Tak si lehni, já ti donesu nějaký obvaz a donesu ti čaj. Dobře, díky. Tak dobrou, tati. Dobrou. Ty vole, mám mu to říct, nemám mu to říct. Tak jo, čaj. Co bylo, co je tady vůbec? Ani dlouho jsem tady nebyl. Dobře, monitor už není, ale tak spí táta. Protože už si usnul, asi vezmu to AKčko. Dobré. Tak dobré. Jdu zavolat asi Konstantinovi.
Ah, tak. Konstantine. Ano? Něco ti řeknu. No? Jdeme si pro tebe. Jo. Hele, koukni se na televizi, nebo prostě někam na internet. Něco se dozvíš. Co jsi zase udělal? No, uvidíš. Jen se podívej. No dobře. Ty, hele, to se bude hodit. Když už nemám dveře, tak aspoň to tady zabarikáduju. Tak dobrý. Hele, tati. Čau, co děláš? Hele, teďka jsem zabarikádoval dveře, protože nemám náhradní, takže budeme muset chodit za hradou. A nebo to můžeme z jiných těch baráků vzít dveře. Hele, to teďka mi volal Konstantin. Chce, aby jsme se podívali na televizi. Tak to nemůže být nic dobrýho. No pojď, mám jednu záložní v jednom baráku. Bezva. Čekat. Že vím, že když jsem byl ještě ten jejich deadshot, tak jsem to se s ním párkrát právě setkal. Je to prostě smrt. Přesně. Spal jsem chvilku a už celkem můžu i chodit. Okej, tak počka, tak to otevřu. A tady, ježiš, co to je za televizi? Do toho jsem přistavil. Nebyla tady větší náhodou? Nevím. Ale vypadá úplně stejně jako ta, co jsem mýval, když jsem byl malej. Okej, tak jdem se teda podívat. Dobrý den, milí občané. Vítám vás u televizních zpráv, nejsem to já, Konstantin ze společnosti ISN. Chci vám oznámit, že Deadshot a jeho syn Jacob je na ně vypsána odměna 500 000 euro. Je jedno, jestli přijete živé nebo mrtvé. Když je přijete živé, tím líp. Dostanete ještě víc peněz. Chci vás upozornit, že Deadshot má u sebe odstřelovací pušku AVP a Jacob má u sebe automatickou pušku AK-47. Tato odměna je vypsána do 2 měsíců, jestli je nepřivezete, tak to neplatí. Děkuji vám za váš čas. Viděl jsi to, táto, že jo? A jsme v prdeli. Měl jsem tě rád. Já tebe taky. Moment. V tom skladu by měl být ještě jeden jetpack, jestli jsi ho teda nebral, po tom, co jsem vám ty věci tam dodal. Jdi domů si lehnout, kouknu tam. Jdu s tebou. Ne. Kouknu se tam rovnou. Vědí, že mám sniperku, takže je na čase vyměnit arzenál. Dobře, táto. V tom případě tvoji sniperku si beru já. Tak na. Díky, jdeme. A já se kouknu, co pak tam máme. Tati, vítej. Jsme tady. Oh, můj bazooka. M4, M4 s tlumičem. No prostě... já už asi vím, co si vemu. Jako vážně? MP5? Jo. Proč by ne? V tom případě si vem i tu bazuku. Jasně, já se zlomenou nohou teďka budu tát bazuku. Tati, prosím. O, oh, děkuju. Pro handicapované lidi jako si ty, co jseš teď, se ti to hodí. V tom případě lítej, když už tak. Já před pár dny jsem tady vlastně vybrali ty prachy, takže mám u sebe asi, nevím, dost peněz celkem, ale teďka momentálně, když po nás jdou, tak nám budou prachy trošku k něčemu, i když mohli bychom je hodit předně a oni se pro ně vrhnou jak stupy. Hele, musíme si říkat všechno, co se nám stalo. Sedneme si a budeme si říkat všechno, co se nám stalo a nebudeme lhát. Prostě otec se synem si prostě promluví. Dobře, akorát mě se zatím toho moc nestalo, většinu co se stalo tobě, jak já někde skoro držel pod, tak já skoro vždycky chcípl málem. Ale nevíš o jednom tajném projektu, který jsem provozoval s jedním chlapem. A nebude se ti to líbit, jdeme. Jsem rád, že jsem si vzal tu MP5. Doufám, že potom, co ti to řeknu, mě nebudeš chtít zabít. Tak jako jsi můj syn, sice jsem tě chtěl zabít předtím celou tu dobu.
Pokud teda mě chceš zabít, tak to udělej rovnou, protože fakt se ti to jako líbit nebude. Lákavá nabídka. No nic, sedni si naposled a tady senu na židli. Tak dělej ty stařešku. Tak jo. Už nejsem nejmladší a nejvíc mám zlomenou nohu. Tak jo, jdem.